Dobré dopoledne, vážené dámy a pánové. Já moc děkuji organizátorům za to, že mě sem pozvali, jednak Psychedelics Europe a jednak Cyrus. Já se pokusím přiblížit, co vlastně děláme v Čechách v oblasti psychedelického výzkumu, ve kterém jsme již poměrně dlouho. Na začátek konflikt zájmů. Tady jenom bych zdůraznil, že i my jsme participovali na fázi dvě klinické studie s MDMA, o které mluvil právě Erik o těch výsledcích v té evropské větvi a které stále ještě čekají na dopublikování a na tu fázi tři, která, která má přijít. Úvodem bych znova ukázal to, co už jste možná viděli, a to je něco, o čem dneska intenzivně hovoříme jako o psychedelické renesanci, to znamená ten dramatický nárůst výzkumu, jak směrem k terapii, terapeutickému využití, tak i e, těch ostatních výzkumů snažících se porozumět neurobiologii tomu, proč psychedelika fungují a, a, co stojí za tím, že jsou tak unikátní. E, zdůraznil bych a možná bych připomenul slovy Davida Nata, slavného britského farmakologa, e, který říkal, že to, co se stalo v roce 71, e, že byla největší cenzura všech top v medicíně, že psychedelika byla zarazena na seznam látek bez medicinálního použití a to přesto, že Tisíce pacientů, kteří prošli psychedeliky asistovanou terapií, a ten efekt tam byl poměrně robustní. Jenom pro představu, co to znamená psychedelická renesance, když se podíváte na internetové stránky clinicaltrials.gov, kde jsou registrovány v podstatě všechny zásadní klinické studie, dáte si heslo psilocibín nebo LSD, tak vám vědou tato čísla přesto studií s psilocybinem 22 studií s LSD a toto jsou diagnózy, kde se aktuálně sleduje, co psychedelika mohou dělat, zdali mohou být terapeuticky účinné v těchto, v těchto indikacích a přibývají i nepsychiatrické diagnózy neurologické a některé další, které uvidíte dál. Zatím zde nepadlo, jak vlastně psychedelika fungují, co je na nich tak revolučního. Já jsem si vybral tu jednu hlavní diagnózu a to depresi, protože o psychedelicích se dneska hovoří jako o takzvaně antidepresívech s rychlým nástupem účinku. Jak si to představit? Toto je deprese. Možná řada z vás ví a zná, jak deprese vypadá a možná řada z vás také ví, jak se léčí. To, že deprese se léčí standardními antidepresívy, u kterých čekáme 6 až 8 týdnů na dosažení plného efektu, je jedna věc. Druhá věc je, že je nějaká poměrně dlouhá doba, kdy člověk od. Chvíle, kdy zjistí, že má depresi, než se odhodlá vůbec jít k psychiatrovi. A je také zcela běžné, že pacienti neodpoví na první léčbu nebo mají řadu nežádoucích účinků těch léků, které na trhu jsou. To v praxi znamená, že můžou trpět v řádu měsíců, někdy i let, než se jim dostane adekvátní léčby, která zabere. To, co nabízejí psychedelika, je něco, zcela revolučního, minimálně v případě deprese. Zde vidíte srovnání dvou základních látek, které se dneska nejvíce zkoumají, ketamínu, disociativního anestetika a psilocibínu vedle sebe. A to, co vidíme zde, je změna v depresivních příznacích. A to, co je vidět, je, že po podání v tomto případě jedné dávky ketaminu dojde velmi rychle k vymizení depresivních příznaků a pak k postupnému odeznívání toho efektu. Co je důležité, zde v případě ketaminu u té jedné dávky se hovoří většinou o dnech, ale když se podíváme na to samé, co byla první studie s psilocibínem, tak tady vidíme na té xové ose, že se jedná již o měsíce. My jsme byli součástí v podstatě největší kontrolované, kontrahované studie firmy Compass Pathways, která, kde byly zařazeny přes 200 pacientů s rezistentní depresí, to znamená ti, kteří neodpověděli na léčbu a byly jim podán jednorázově psilocibín. Všichni ti pacienti byli vysazeni ze stávající medikace a v průběhu té studie v podstatě neužívali žádné další léky. Dostali jednou psilocibín a je zde... Oh, pardon, je zde vidět ten rychlý pokles změna té nálady ve smyslu zlepšení a ten primary outcome byl tři týdny po podání studijní medikace. Pacienti byli stále bez léku a byl tam výrazný efekt psilocibínu v dávce 25 mg oproti nízké dávce psilocibínu 1 mg, který sloužil vlastně jako placebo a u části pacientů ten efekt trval dokonce 12 týdnů. Zásadní je také otázka jak to vlastně je ve srovnání s těmi klasickými léky. Tohle je studie, která byla publikována týmem z Imperial College a ukazuje jednu věc, a to, že psilocibín po šesti týdnech má srovnatelné antidepresivní účinky jako escitalopram. Pozor, nutno říci, že v tomto případě to byly dvě dávky psilocibínu ale k tomu žádná kontinuální léčba, zase rezistentní pacienti a vysazení z veškeré medikace oproti nejběžnějšímu léku escitalopramu, který užívali každý den. To, co ale je v těch sekundárních objektiv, co tady není vidět, je toto, to, že v té skupině s. Psilocybinem, kde pacienti dostali psilocybin a neužívali žádné léky, byly na konci té sledované periody dvě třetiny z nich v remisi, to znamená neměli žádné příznaky deprese. Vedle toho v té skupině se scitalo právě pouze jedna třetina. To znamená, je to něco, co se zdá velmi revoluční. Na začátku dnešního dne jsme slyšeli, že psychedelika a obecně psychoaktivní látky také můžou působit různé problémy z hlediska závislosti a podobně. U psychedelicích to, u těch klasických, při nejmenším, to tak není. Naopak se dokonce ukazuje, že psychedelika mají velkou šanci se stát kandidátními molekulami v léčbě závislosti. A také ta historická data, která byla před tím rokem 71 jedna z největších evidencí, nejrobustnějších, ukazuje na antiadiktivní potenciál LSDF terapie závislostí. Co děláme u nás? U nás mluvíme o Národním ústavu duševního zdraví, ale dříve jsme byli psychiatrické centrum Praha, ve které se, které se transformovalo v Národní ústav duševního zdraví a psychedelickým výzkumem se zabýváme už více jak 20 let od roku 2003, kdy jsme získali první grant, který byl preklinický a těch preklinických grantů jsme za tu dobu získali celou řadu. No a jak už profesor Horáček zmínil, dneska děláme hodně i ty klinické studie, ve kterých, na které se v poslední době hlavně jsou a to jak na zdravých pacientech, pardon, tak jak na zdravých, tak na, tak na pacientech s různými diagnózami. A já se vám pokusím teď tyto studie trošku přiblížit. Jedna z klíčových otázek, kterou řešíme, psychedelickém výzkumu, je to, jak tyto studie zaslepit. I v případě diskuzí, které probíhaly na EMě, regulatorní autority jsou zvyklé na to, že je potřeba hodnotit efekt nějaké léčby oproti placebu. No ale jak chcete zaslepit něco, když dáte někomu plnou psychoaktivní dávku psychedelika, tak většinou ten člověk pozná, že dostal něco, co mu změní vnímání, myšlení a, a že vidí věci, které normálně neviděl. A většinou to pozná i ten, kdo s ním sedí, kdo ho provází. Tak jak vlastně zaslepit? Hezkou Poznámku měl zase David Nat na tomto meetingu, který říkal: No, ale v chirurgii také vlastně placebo nepoužíváme a je to akceptováno, ty chirurgické postupy, a bylo by asi velmi neetické v některých případech zaslepovat ty chirurgické operace. Tak jak tedy si s tím poradit? Těch cest je více. A jedna z těch cest je sáhnout po něčem, co víme, že má nějaký léčebný efekt a je to možné použít jako komparátor a k tomu použít třeba ještě jinou látku, která je také psychoaktivní a víme, že ten terapeutický efekt nemá. A to je něco, co my jsme se rozhodli udělat u nás na Národním ústavu rušení o zdraví a máme hned dvě studie, kde se snažíme přímo proti sobě porovnat antidepresivní efekt psilocibínu oproti ketaminu, který je dostupný, který je registrovaným lékem, byť ne přímo v této podobě, v této indikaci v léčbě deprese. A podívat se na dvě populace, jednak populaci s farmakorezistentní nebo obecně rezistentní depresí a populaci, která trpí depresí a existenciálním distresem nebo krizí tísní v souvislosti s diagnózou onkologického, závažného onkologického onemocnění. Jenom pro představu, dneska existují i guidelines, kde se pracuje, jak se má pracovat s psychedeliky a jak má vypadat třeba i terapeutická místnost a celý ten proces toho, co se děje okolo, tak toto je terapeutická místnost v Národním ústavu duševního zdraví, kde vlastně pacienty provádíme. A jenom ukázka náhled z té studie první u rezistentní deprese, neodslepené, ale jenom jak to v praxi vypadá. To zaslepení je v skutku dobré, protože ani pacienti ani terapeuti, ani ty lékaři většinou nevědí, co dostali, ale to, co je tady vidět, je tady u části pacientů ten dramatický, téměř okamžitý uh, okamžité zlepšení těch depresivních příznaků z pásma středně těžké deprese vlastně do remise, kdy ti pacienti nemají žádnou depresi. My tady samozřejmě nevíme, kdo co dostal a nevíme, jak dlouho ta antidepresivní odpověď trvá a je to jedna z těch otázek, která nás zajímá. Zdali psilocibín a ketamin mají srovnatelně dlouhou odpověď, nebo uh, zdali psilocibín má skutečně delší. Uh. Toto je studie, která proběhla v poslední době hodně i médií. A je to studie, která je unikátní v tom, že je to vlastně poprvé v historii, kdy byla financovaná z evropských peněz velká multicentrická studie, kde budou používána psychedelika a zároveň také mimo běžné psychiatrické diagnózy. Tento grant, tento projekt celý vede profesor Robert, Robert Shevers z University of Groningen, nicméně je tam celá řada institucí a zemí zapojena a primárně cílí na čtyři nepsychiatrické diagnózy, které mají vlastně, u kterých existuje dnes už k dispozici pouze paliativní léčba a ta studie cílí na zmírnění depresivních příznaků a zase té existenciální tísně, a to konkrétně u závažné chronické obstrukční choroby, bronchopulmonární, u roztroušené sklerózy, u amyotrofické laterální sklerózy a u atypického parkinsonismu, kam patří například multisystémová atrofie. Neléčitelné onemocnění pacienti jsou konfrontováni s tím, že ta situace je špatná a rozvíjí depresivní příznaky úzkost. A právě na to cílí přilocívem asistovaná terapie v této studii. Tato studie je unikátní také v tom, že využívá další z těch moderních přístupů k tomu, abychom vůbec mohli někdy psychedelika regulovat, a, a, a přistoupit k tomu, že budou registrována pro terapeutické použití, a to, že pracuje s dvěmi dávkami opakovaným podáním a zároveň má i e, vlastně, takzvanou open label extenzi, to znamená nabízí těm, kteří dostali placebo, respektive v tomto případě nízkou dávku psilocybinu, to, že e, vlastně se dostanou té adekvátní terapii, to znamená všichni pacienti mohou profitovat z tohoto typu léčby. No a další studie, která je teď v počátcích, kdy která začne, kterou jsme získali projekt na klinice Psion, je studie, která jde na úplně jinou diagnózu, úplně jiné populace. Je to populace kardiologických pacientů po infarktu myokardu s ischemickou chorobou srdeční, kteří jsou zakatetrizováni. A my víme, že jedna z těch věcí, která vede k tomu, že pacienti, že pacienti mají horší prognózu, tak je vlastně míra stresu a toho, Jaký mají životní styl a víme, že když ten životní styl a tu míru stresu zlepší, tak se zlepší prognóza těch pacientů. No a tato studie cílí právě na to, kdy s pomocí psilocibinem psilocibínem asistované terapie, cílíme na změnu životního stylu, na e, změnu postojů, které by mohly vést tomu, že dojde dokonce k redukci aterosklerotických plátů uvnitř těch koronárních cév e, rok po podání psilocibinu, kdy ty pacienti jsou sledováni před a rok po. E, Nezajímavý, neméně zajímavý projekt je projekt, který děláme na třetí lékařské fakultě, je to projekt financovaný z ministerstva, z ministerstva práce a sociálních věcí zaměřených na nezaměstnanost, kde je to pilotní projekt, kde se snažíme provést interview s různými stakeholdery, jaké jsou vlastně jejich postoje k tomu, co to je psychedeliky asistovaná terapie a také s pacienty. Je to kvalitativní projekt, kvalitativní výzkum, takže kvantitativní data z něj nemáme a tady vidíte ty základní, základní postoje, které se tam v v podstatě dají vyčíst. V podstatě ve směs jsou pozitivní v tom, že psychedeliky asistovaná terapie by mohla být, ale zároveň, že je obtížně dostupná a že v tuto chvíli, zejména z těch regulatorních postů, že je potřeba respektovat tu legislativu tak, jak je nastavená, která sice nezamezuje, ale neumozuje žádné širší, širší, použití. No a na závěr bych si dovolil pustit dva, jeden až dva příběhy pacientů, kteří prošli psychedeliky asistovanou terapií. V důsledku GDPR jsem vytáhl pouze nějaké krátké reprezentativní fráze a nechal jsem to přemluvit umělou inteligenci, takže uh, můžete si poslechnout. Víc než dva asi nestihnem. Snažila jsem se nemít očekávání. Upřímně měla jsem pocit, že to nic neudělá. Myslela jsem si, že budu mít zkušenost, a že ta zkušenost nebude mít moc efekt na to, kým jsem a jak žiju svůj život. Ale ta poslední, ta třetí, se mnou zůstala a bylo to nečekané. Chvíli poté jsem se hodně vracela k tomu pocitu, který jsem měla možnost prožít. Hravý, otevřený, svobodný, klidný, v míru. Je to tím, jak ta zkušenost probíhá uvnitř, jak informace přicházejí zevnitř na rozdíl od toho, když to porovnám s klasickou psychoterapií, je to hodně o kontaktu a vztahu mě se sebou. A je to práce, ale dá se v ní zorientovat. Celkově je to ale prostě úplně jiné ve všech aspektech než běžná terapie. Je to mnohem přímější, mnohem silnější, mnohem mocnější. Mnohem víc víš, že se prostě něco stalo. Ještě jeden příběh a na třetí nebude čas. Zhruba 45 a... let, tedy od 15, jsem měl poměrně těžký deprese. Celou tu dobu jsem při té diagnoze vychovával celkem pět dětí a vybudoval tři poměrně velké firmy. Přestože mě nabízeli invalidní důchod, naučil jsem se takovým jako dost asketickým způsobem té depresi čelit. Po té první dávce ketaminu jsem prožil první rok života v takové lehkosti bytí. A poté, po zhruba roce, bych řekl, že jsem tu lehkost bytí začal ztrácet. Tak jsem volal mému psychiatrovi a domluvili jsme se na tom, že to zopakujeme a hned třikrát za sebou. To bylo teď před měsícem. A výsledkem je, že se mi až neuvěřitelně okamžitě zase vrátila ta lehkost bytí. A samozřejmě v momentě, kdy tu lehkost bytí máte, je to zásadní pro všechno. Najednou máte zase chuť do života. A u mě vlastně poprvé i přes tu hrůzu, co se nám stala. Už se určitě k těm antidepresivům nechci vrátit tady mě paní moderátorka říká, že mám pustit ještě ten třetí, tak já ho teda pustím. To je specifický případ, je to pacient, který dostal psilocybin v rámci klinického hodnocení a je to adept na compassionate use, který bychom rádi se k němu jednou dopracovali, protože uvidíte sami. Já jsem se dostal do té studie, protože jsem byl opakovaně resistentní vůči antidepresivům. A určitě jsem nějakých deset druhů, možná i více vystřídal. Antidepresiva u mě mají také spoustu negativních účinků, které jsem na svém těle a na své duši zažil. Na začátku studie jsem nejprve musel přestat brát ty prášky na deprese. Po sezení s psilocybinem mi ale ta deprese prakticky okamžitě zmizela a po 50 letech jsem se najednou cítil tak jako nikdy předtím. Bylo mi skvěle. Vydrželo to určitě půl až tři čtvrtě roku. Se to začalo pomaloučku vracet a pocitoval jsem potřebu to zase nějak řešit. Zkoušel jsem znovu nějaká antidepresiva, ale nefungovalo to. Tak jsem usoudil, že je lepší pokračovat s tím psilocibinem. Tady bych jenom zkomentoval, že pacient neměl nikdy předchozí žádnou psychedelickou zkušenost. Byl zcela naivní a byla to zásadní transformativní zkušenost. Takže takhle to někdy může vypadat, těch příběhů je spousta, je potřeba je slyšet. A tím já děkuji za pozornost a předávám slovo dál.